Pavel Motola a Petr Hájek v prvním kole porazili italskou dvojici, po prvním setu 6-4 a druhý set už se ani nehrál, protože Italové skračovali. Čekali jste to, že by ten zápas mohl být až tak snadný pro vás? Tak snadný, v prvním setu moc snadný nebyl, byli jsme minus break 3-4, pak jsme to teda otočili, že jsme trošku něco pozměnili, ale nicméně Pavel mi něco říkal, že možná bude nějaká výpust, takže jsme trošku i čekali, že tady po setu nám to skračou, ten si zavolal medical, takže jsme trošku s tím počítali. Pavlovo hodnocení? Jo, tak jak řekl Peťa, jako lehký to nebylo, ale já jsem věděl, že ten Ital, já jsem s ním hrál vlastně včera singla a už i v tom zápase byl takovej napůl zraněný, takže jsem čekal, že to bude vypouštět, nakonec to teda skračoval ten druhý, ale dopadlo to tak, jak jsem čekal. No. Je to pro vás, Pavle, osobně nějaká satisfakce za ten právě minulý zápas? Satisfakce? jako ten single je něco jiného než ten debil, protože přece jenom tam jsem sám na tom kurtu, musím si to vybojovat sám, ale jako, že to dopadlo takhle tou skrečí, tak samozřejmě mě to těší míň, ale já už udělal to těší, takže že s ním prohrál dvakrát, takže z toho nebudeme dělat vědu a dobrý. Je to teď nějaká výhoda pro vás do další fáze turnaje, že jste ušetřili nějaké síly, přece jenom hrál se jenom jeden set? Tak Pavel určitě měl to hodně z kvalifikace, že tam hrál dlouhé zápasy, mě zítra čeká první kolo hlavní soutěže, takže uvidíme a určitě jsme rádi, že jsme ušetřili nějakou tu sílu, dneska je velké teplo, takže jo. Ještě zpátky k tomu zápasu, můžeme jako zlomový faktor označit právě ten medical timeout italského hráče? Asi jo, protože my jsme vlastně před tím medicalem jsme si prohráli můj servis docela smolně, kdy vlastně ten, co byl ošetřovaný, tam zahrál vlastně z místa úplně neskutečný údery, takže jsme si při té pauze trošku nahecovali zase a vlastně začali jsme dobře, ten game jsme ho breaknuli vlastně. Měli jsme 40-0, pak se to trošku zamotalo, ale dokázali jsme to breaknout a pak už to bylo lehký, protože on vlastně nehrál skoro, takže už jsme to dohráli.